Je Per, zdraví ti Nero, a já vás vítám přátelé na Minecraft, no a v dnešním videu si ukážeme mod, skrze který si můžete do Minecraftu přidat golema z jakéhokoliv bloku. To si myslím, že zní celkem fajn, vzhledem k tomu, že v Minecraftu vlastně můžete mít golema jenom z jednoho určitého bloku. No a tito golemové samozřejmě budou nějaké speciální schopnosti, což znamená, že budou něčím special a myslím si, že vám to ten Minecraft trošku obzvláštní. Každopádně dámy a pánové, abych vám to tady nějak ukázal, ze kterých bloků to vlastně všechno bude, bude to tady z těchto bloků, je jich tedy popravdě celkem hodně, takže to je jak kdyby z jakéhokoliv bloku v Minecraftu. Samozřejmě to není úplně všechno, takže pokud byste, dejme tomu, chtěli nějaké pokračování z tohohle módu, abychom si třeba, dejme tomu, ukázali dopodrobna ty schopnosti těch golemů, tak co říkáte na hranici 2234 lajků, to si myslím, že je celkem fajn. Každopádně já to nebudu nějak zdržovat, no a jdeme tedy asi pomalinku na to. Každopádně golemové se tedy nebudou vlastně vytvářet pomocí klasického pumpkinu, ale pomocí této úžasné golem head. No a my se tedy asi rovno to vydáme. Já si samozřejmě dám ještě time se 15 000, abychom měli noc. Spavneme si nějaké příšery a půjdeme si tady ukázat golem, jak moc jsou silní, no a jdeme asi tedy rovnou na to. Prvně si ukážeme asi z Block of Diamond, protože to je taková klasická ruda a kdo by nechtěl mít sakra diamantového golema, což si myslím, že zní celkem fajn. Každopádně dámy a pánové, pokud jste samozřejmě připraveni, musíte to se mnou odpočítat klasicky, jak to znáte. No a dolů do komentářů mi urychleně napište golem, abych věděl, že jste 100% ready. No a jdeme tedy rovnou na to, já jsem ještě za hlavu, soráč. Jdeme na to, 3, 2, 1, teď. Pardon, jsem se netrefil. 3, 2, 1, teď. Dámy a pánové, tady můžete vidět právě Diamond Golema, který vypadá docela nabitě a mě se tady popravdě líbí, protože what the fuck, to vypadá strašně super, když si vezmete, že už není takový ten klasický golem, ale je to diamantový golem, sakra, to zní úplně fajn. Každopádně, tento bude asi jeden z těch silnějších, spadne se s vámi příšery a můžete vidět, že oni jsou i rychlejší a ty příšery si dává absolutně na jednu ránu, takže nemá s tím problém, je úplně vykyli na nějaké normální úrovni a je celkem fajn, když si jich tady spavnu hodně, tak prostě golem je půjde zabít, akorát samozřejmě nemá nekonečnou výdrž. Každopádně, pokud byste třeba, dejme tomu, chtěli, nějaké fighty, golem vs určití zombíci, tak tam mrskněte like a ty velký zombíci docela toho golema poštvávají dolů, no jako, on si poradí, nevadí, necháme to na něm a jdeme asi rovna na další blok, což je Block of Emerald a já jsem tady všechny golemy tedy ještě neskoušel, takže jsem sám za sebe zvědavý, jak moc budou silní a co všechno tedy dokážu, tohle je klasicky z Emerald bloku, ale ty oči vypadají na bitě. S vámi video do komentářů, dámy a pánové, potom napište po zlínutí tohle videa, který golem se vám asi nejvíc líbil, já vám to samozřejmě řeknu taky a to by mě celkem zajímalo, tenhle golem je celkem i dobrý. Tenhle jakože dává takové ty double ataky, čekujte to. Čekujte, jedna a dva hned. Tak ne. Tak ne. Každopádně, dále tady máme tedy, kterého bych nebudu, tak ten trošku umřel rychle. Dále bychom si mohli třeba ukázat, přemýšlím kterého golema, protože si ukážeme stejně všechny, ale zkusíme si crafting table golema. A mám dojem, že i díky tohle golema vlastně můžete si i vycraftit to, co jen budete chtít, takže máte jak kdyby po ruce chodící crafting table, ještě k tomu to máte jakožto ochránce, takže dejme tomu, když si u vašeho baráku spavnete několik těchto golemů a budete chtít něco vycraftit, tak půjdete k němu, čeho brácho, kliknete nejpravým, no a můžete si cokoliv vycraftit, což si myslím, že je úplně strašně fajn a mi se to úplně nejvíc líbí, ty kráso, je to úplně strašně super, ale tento golem myslím, že není úplně nějak nejsilnější, ale je rychlej zase na druhou stranu, je zase rychlej, což můžete vidět, že mu nějak netrvá dávat ty rány po sobě, ale není nějak extra silnej, přece je to crafting table a padl celkem jednoduše, padl celkem jednoduchým způsobem. Každopádně, dále zde máme obsidian golema, který je už odolný vůči nějakému tomu poškození, protože přece jenom je to obsidian golem sakra, že vyklíte zombíky, kteří tady, aha, tak už je zabil Emerald golem, nevadí. Tento golem je i hodně silný, ten zabíjí na jednu ránu, sice je pomalej, protože přece jenom obsidian je obsidian, ale zase asi mu jen tak nedokážu ublížit. Takže dámy a pánové, tento je jeden z těch nejsilnějších, ale přece to není úplně všechno, mám tady ještě jedno úplně nejsilnějšího golema, který se mi úplně strašně líbí, ale to si ukážeme až nakonec, aby to bylo prostě taková ta třešnička na dortu, všechno to znáte, taková ta třešnička, kterou byste zblázili z toho dortu, no každopádně, jdeme dále, máme tady glass golema, který je prostě průhledný, ale zase vydrží úplný prd vzhledem k tomu, že je to prostě skleněný golem, ale zase na druhou stranu vidíte skrze něho, to se mi celkem líbí, já mu tady dám zombíky, já mu tady zatím jednoho, ale je rychlej, je sakra rychlý, what the fuck, docela silnej.
No, ale padl celkem rychle a padla z něho kytička. Ale já tady schválně dám ještě jednoho. Já tady dám schválně ještě jednoho vzhledem k tomu, že... oni útočí na mého golema, sakra, brácho, chraň se! Teda, no dobří, ubraň se, prosím. Ubraň se. What the fuck? OK, už. Ale zautočí. Jo, ty vole, tak ten mě přifáral, ty vole, za tou vičkou, jak šéf, ale co na šéfa to pošéfil, pohodička. Každopádně, dále za mě Blog of Quartz Golema, který nevím, má nějaké má schopnosti, ale ten je celkem pěkný designově, ten se mi celkem i líbil. Ten je takový bílej prostě, má oči sice jak, a ten takový, čer, ten ani, jo, už jsem říkal, že už neutočí, ale pohodička. Jsi říkal, jo, ty vole, tak ten glas golem sakra přifáral, ty kráso. Docela jak šéf, čekujte to. On za chvilku přiběhne, no tak tenhle přiběhl. Jak chtěl sakra tam to, aby přiběhl, bráško, umři. Nevadí, jdeme asi tady rovnou na dalšího golema, kterého mám dejme tomu z Endstoneu. A tenhle golem je prostě end golem, chápete mě. Potom tady máme, tenhle se může portovat, by the way, tenhle se může portovat, když do něj zautočí. Dámy a pánové, tak tohle je ale extrém. Teď si vemte, že bude prostě bojovat proti zombíkům a mezi tím se mezi nimi začne takhle portovat. To je úplně super, ty krás, to se mi líbí. What the fuck? To je super náhodou. To je náhodou hodně super. Tohle je zatím můj adept na to, na golema, který se mi celkem hodně, ale popravdě hodně líbí. Vypadá tady upřímnej. Já bych mohl dát ještě jednou noc, vzhledem k tomu, že nám začíná den. Každopádně dáváme Oak Leaf z golema, který je prostě listnatý golemos a jsem zvědavý, i je. Má nějaký efekt v sobě, má nějaký efekt, což znamená, že ten golem je na jednu stranu strašně rychlej a rychle útočí. Rychle útočí. Což znamená, že je celkem fajn, ale je takový strašně listnatý, no, když tak vezmete. Každopádně dále, tady máme tady golema Spongeho, který se mi taky líbí, vzhledem k tomu, že si ho ukážeme u vody, vzhledem k tomu, že když bude třeba dejme tomu do vody, tak tu vodu začne na sebe nasávat, což si myslím, že je celkem fajn a čekujte to. Takže když prostě ho budete mít ve vodě, tak on bude prostě brát takhle vodu a myslím si, že to je celkem fajn, když budete potřebovat nějaké místo vsáknout do něčeho a nebudete vám to chtít dělat ručně, tak tam prostě pošlete několik těchto golemů a oni to prostě vyřeší za vás, což si myslím, že je celkem pořešení vašeho problému. A to je těch golemů tady co hodně. Každopádně, dále máme Block of Redstone a tenhle by možná měl svítit, ale teď jsem úplně 100% jistý. Teď jsem úplně 100% jistý, ok, tak nesvítí. Ježiš, a tady zombík na slepici! To je co to je? To je cute. Ale je docela, je rychlej, ale jsem si vás, jo, tak ten glass golem tyhle tady jinak přifáral. Ten přifáral jináčí rychlostí. Ten přifáral jináčí rychlostí. Každopádně, dále máme melonového golema, abychom to už měli ty vogo za sebou. Škoda, že si tohle golema nemůžete ukousnout, vzhledem k tomu, že ten melonový golem, ale... Ahoj. Kámo, já potřebuji tebe, ať bojuješ, já nepotřebuji, ať bojuje ostatní, já potřebuji tebe, aby ukázal, že no, ten už umřel. Potřebuji tebe, ať ukáže, jak jsi silnej. No, ty nejseš vůbec silnej, brácho, ty nejseš vůbec silnej, takže... Tady spadnu několik zombíků, aby zabili ty golemy, ale spadu by nám tady nepřekáželi, protože přece jenom... Zbytečně nám tady překáží, když ona si nepadne, si myslím, ale... Víte co, já mu tady pošlu posilu, já mu tady pošlu bookshelfa, který... je nějaký knihovník, prostě, protože vypadá, jo, jdeme panu, máma Braille normálně. On má normálně Braille a vypadá jak Harry Potter. Brácho, jo. Proč mi právě vykoukl, sakra? Vykoukl jak blázen, ty vole. Ale jo, ten je celkem účinný, ten je celkem dobrý, ten se mi celkem líbí, brácho. Pojď, ukáž se v tobě, ukáž se v tobě, ukáž svoje, knihařské dovednosti. A OK. Dále zde máme tady vůl golema. To zní jak vůl, ty vole, ale to je vůl, prostě chápete mě, vlna, prostě to je vlnatý golem, který je nejvíc sakra nabitej, protože má sako a šortky. Do pytle. Tak ten vypadá úžasně. Ten vypadá nejvíc úžasně, ty vole, ten má jinak čistý, ano, ale nevydrží to zase moc. Zase to nevydří hodně, což už je celkem chyba. Dále máme tady Ice Golema, který je prostě Ice, to je prostě Ice, no jo, počkej brácho, sorry, mistake. Který je, ukaž se, no ale má určitě trošku kvěťáky, ale jinak vypadá jako na pohodu. Celkem vypadá na pohodu, každý má nějaké schopnosti, pokud byste dejme tomu chtěli, tak bych v dalším videu mohl ukázat, jaké ty schopnosti daný golem má, protože ona tady přímo k tomu i mám dojem knížka, ale dneska se všechno asi ukázat nebudeme, tady má třeba golem spell.
ale dneska si v dnešním videu vlastně ukážeme především, nebo spíše si ukazujeme, jaký je daný golem. Jinak tady máte ty golema, který logicky udělá to, co si myslím, že je asi očekávaný, ale já potřebuju dát pryč tyto věci. Vzhledem k tomu, že si chci vzít radši k sobě, tohle, protože je možný, že ten golem to tady odbouchne. Protože on vlastně, když ten golem umře, tak normálně vybouchne a myslím, že bloky ani nezničí, ale spíše, no, tak zničí pár bloků, ale prostě exploduje, což si myslím, že celkem i fajn a je to celkem originální, prostě golem se bouchá. Tak jo, tady máme, OK, brácho, tak ty vypadáš jak ninja, ty vypadáš seriózně jak ninja. Ale moc silnej není. Což je se horší na druhou stranu, ale jako... On spíše strašně pomalej, takže mu celkem trvá, no už mu se pomoct jeho brácha, no, chápete mě. Dále tady máme tady gold golema, který je prostě pro ty správné boháče, pro ty lováče, protože přece jenom je ze zlata a to je hustý. To jo, ale má docela rychlej vpád prostě, jakože docela rychle těma rukama jako kmitá, prostě docela rychle mu to jede, jakože, o tom žádná, dámy a pánové, o tom žádná. Dále, zde máme tady už konečně golema, já se trošku spletl, golema, který svítí, takže v noci, nebo spíše někde v jeskyni, to je pro vás úplně ideálka, protože vám to tam bude osvětlovat a celkem vypadá i hustě a prostě je to chodící světlo, má docela nabitý oči a vypadá, tyhle, ten pak creepy, ale zase, ten vypadá se creepy na druhou stranu. Nevím, kolik toho vydrží, protože tenhle toho vydrží fakt málo, takže to je spíše jako chodící světlo, dejme tomu, spíše jako chodící světlo. Tak jo, dále zde máme už máme asi předposledního golema, který je prostě takový brick golem a takový spíše temný golem, když to tak vezmete. To je spíše temný golem, který zapaluje, což je hustý, prostě chápete mě, klasika, v nedru máte oheň, tento golem bude zapalovat, se to hodně nevydrží, ale zapálo pár zombíků. Každopádně v poslední řadě zde máme z bedrock golema, který je ten nejsilnější bedrock, normálně Minecraftu neseženete, což znamená, že si ho můžete maximálně givnout přes kreativ, no ale pokud si ho givnete, spavnete, tak to fakt stojí za to, protože tento golem vypadá strašně nabitě, udělá to i tento efekt, no a když tady spavnete milion zombíků, tak si myslím, že ten golem jen tak nezemře, zabije zombíka pokaždé na ránu a je prostě snad nesmrtelný, protože bedrock Minecraftu nedokážete zničit, ani vykopat, nic s ním nedokážete udělat, no a tak to platí asi i u toho golema. Pokud byste kdyby tomu chtěli, byl bych nějaké speciální video, ve kterém bychom si ukázal třeba bedrock golemy versus několik tisíc zombíků a ukázalo by se, jak moc jsou ti golemy účinní proti mobům. Každopádně dámy a pánové, a tohle by z tohoto videa bylo úplně všechno, doufám, že jste si tohleto video užili, doufám, že se vám tenhle mod líbil, pokud byste měli například nějaké nápady, co bych mohl do budoucna natočit, sem s nimi do komentářů, určitě jsem moc rád počtu. Pokud se vám video líbilo, budu moc rád, pokud necháte like, pokud přidáte odběr, tak se určitě přihlašte, moje sociální sítě máte dole v popisku toho videa, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a čaute.